se jenom složit. Tak přátelé, toto už není obytný vůz. Toto je vozový dům. Pro mě obytný auto zatím znamená, že třeba si můžu i natáhnout, takže když jedu na zájezd, odehraju představení, tak se můžu tak jako i narovnat v tom autě, že nemusím sedět a zase 300 km jet zpátky. Dobrý. To je domeček na kolečkách.